Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Příběh o autu, které za svou rychlost vybírá krvavou daň. Komedii o úředníkovi, hledajícím útěchu na venkově. Nebo drama o žertu, který nakonec způsobí tragédii. Upír z Feratu, rodinné trampoty oficiála Třísky a nebo Kto si bez viny. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csplan.joj.cz.